u dalšího videa ze série Týden v knihách, tentokrát to je 11. díl. Společně jsme teda oslavili 10. díl a jdeme na Skrytá noc drahých kamenů. Autor Josef Pavel Krepát, nakladatelství Garnit. Autor knihy nás přivádí k hlubšímu poznání všech základních druhů drahých kamenů, včetně perel, korálů, textilů, tektitů a drahých kovů. Mimo základní chemické, fyzikální znalosti a odlišení se zaměřuje jejich vnitřní sílu a schopnosti působit na organismus. Vše o čaji pro čajovmily. Autor Karel Walter, nakladatelství Garnit. Uznávaný odborník při posuzování čajů předává v knize své skvělé utříděné informace o čajích spolu se zvláštní poezií, která k pití čaje neodmyslitelně patří. Stejně jako předchozí má i toto zcela přepracované vydání pomoci vybrat dobrý čaj z nepřeberného množství nabídky na trhu, dobře jej uchovávat, přepravit a konečně s potěšením vypít. Čtenář zde najde téměř 300 barevných fotografií. Nevadí. Reportér. Autor Sandra Brown, nakladatelství Ikar. Dawson Scott, uznávaný reportér, se doslýchán od svého informátora z FBI, že se objevily nové informace o příkladu, který začal už před 40 lety. Ví, že by toho mohla být mimořádná reportáž, a když začne zkoumat okolnosti, upoutá ho mladá vdova Amelia, která se je s tímto případem spjata. Pak je zavražděna chůva jejich 2 malých synů a dochází k zasedánímu obratu. Dawson se pouští po stopě unikající zločinecké dvojice a odtahuje je překvapivé tajemství. Ne, vrah zavražděný je vinen. Autor Franz Werfel, nakladatelství Gramot. Obsahuje povídky Zavražděný je vinen, Maloměšťácková smrt, Tajemství jednoho člověka, Bledě modré ženské písmo. Krátký výlet po lidském vědomí. Autor Williamur Subramanian Archandran, nakladatelství Portál. Kniha vznikla na základě tzv. Reithových přednášek, v nímž každý rok vyzván jeden významný světový vědec. V souladu se záměrem Lorda Reita se slavný neurolog Wilmur Rachrant snaží své vědecké znalosti učinit dostupnými po odborné i laické stránce. Na základě zajímavých
neurologických poruch, s nímž pracoval fantomové končetiny, Capgrazův syndrom, Capgrazův syndrom, synestézie neget, vysvětluje, jak funguje lidský mozek a snaží se odpovědět na otázky. Tak to je všechno. Pokud se vám video líbilo, tak mi zanechte like, popřípadě odběr a u dalšího videa nebo týdne v knihách zatím čau.